Pondělí 3.6. Den, který měli futsalisté pražské Sparty ve svých kalendářích poznačený už týden s důležitostí vyšší než jakýkoliv jiný den v roce. Večer se můžou stát mistry České republiky. Ta věta zněla v hlavách hráčů stejně jako celého realizačního týmu v čele s trenérem Benem Simičem. Že třetí zápas v finále může být výjimečný, bylo vidět už při srazu hráčů i fanoušků na Podvinné mlýně chvilku před 16. hodinou. Klub tentokrát vypravil dva autobusy. Jeden pro hráče a jeden pro fanoušky. Naložit se potřebné a jede se. Před samotným zápasem už bylo znát vyšší napětí a důležitost možného brzkého historického zápisu. O atmosféru hale se staral fanklub Sparty, který v hale byl k neutišení už dlouho před zápasem. Výkop byl stanoven na 20:10. Šlo se na to. Na začátku zápasu bylo znát, že nikdo nechce udělat chybu. Netrvalo dlouho a přišly první góly do domácí branky. David Cupák, Tomáš Drahotský a Wilde si připsali střelecké zásahy a poslali Spartu do nadějného vedení 0-3. Těsně před poločasem zvyšoval Michal Seidler na 4-0 pro Spartu. Už i poslední zavití příznivci domácího klubu se směřovali s dnešní oslavou druhého místa. Druhý poločas Sparta kontrolovala hru. Gólově se prosadili ještě Tyomir Novák a znovu Tomáš Drahotský. A Sparta i ve třetím zápase neinkasovala od Teplic gól. Ten dostala jeden za celé tři zápasy a celkový výsledek dnešního zápasu byl 0-6. Co následovalo, pak už asi není potřeba komentovat. AC Sparta Praha, mistr ligy pro ročník 2018-2019. Gratulujeme.